krásky, vítáme vás u dnešního videa a dnešní video bude 5 second challenge. Wow. Viděli jsme právě teďka Hogiho video a hrozně nás ta hra jako chytla, teď jsme si pár jako kol zkusili, je to fakt sranda. Protože to řeknete úplně taky kraviny a že jste to za totální debily, prostě si nespomenete za těch 5 sekund na 3 nějaký věci. Prostě teď už jsme prozradili pointu hry, prostě máte vyjmenovat nějaký 3 věci, co tam je za otázku a máte na to 5 sekund, takže musíte hrozně balit. Takže jdeme na to. Takže jméno? Takže ty jsi asi Tom. No. Jmenuješ se tak? To já nevím, jsem možná Rudy John. I'm Lucy. Uci. Já nejsem Uci. Luci. Luci. No tak. Dále. Tak a dáme? A dáme 9 kol. Maximál. Takhle to nějak vypadá. Na 9 kol. A je to hrozně dobré. Těšíme se. Jo, takže začínáme. Jsme dospělí. Ale tak. Začínám já, takže ty mi budeš pokládat. Ok. Vyjmenuji 3 věci, které používáš každý den. Zubní kartáček, záchodový papír a tuška. Tak. Vyjmenuji 3 bitvy za druhé světové války. Taková debilní otázka. Námitka. Vyjmenuji 3 postavy z Hunger Games. Kulík, Bubík a Kulík? Nevím. Nedám Hunger Games, jsem neviděl. Vyjmenuji 3 činnosti, které děláš během léta. Koupání, opalování, mazání krémem. Vyjmenuji 3 americká jídla. Hamburger, hranolky a fish and chips. Jo. Vyjmenuji 3 černobílé filmy. Tři lidi, se kterými bys šel do trojky. Cože? Vyjmenuj tři roztoky. Co? Jaký? Voda, juice, čaj. Já nevím, jako co to. Jaký roztoky? Užij si to. Vyjmenuj tři věci, které používáš na vaření. Vařečku, špachtly a nůž. Používáš na vaření, tak špachtle. Vyjmenuj 3 druhy lidí. Zábavný, nudný, smutný. Nebylo to náhodou 3 lidi jako černo, bělo a zvět? Nebo flegmaty cholery, já nevím. No, já jsem tě to uznal. Já jsem si to vzal posl. Já jsem tě to uznal. Vyjmenuj 3 české prezidenty. Havel, Zápotocký a Zeman. Já už jsem si to... Vyjmenuji 3 hokejisty. Já jsem si to můžu zmačkala. Vyjmenuji 3 tvoje oblíbené činnosti. Spánek, sport a sezení na záchodě třeba. Kdo rád sedí na záchodě? Já nevím, mě napadlo nic třetího, já jsem nevěděl, co mám říct už. Já nevím. Já jsem nevěděl, co mám jako říct. Vyjmenuj 3 evropské, nečeské panovníky. Stalin. Já jsem úplně debila dneska. No a co já? Sedíš rád na záchodě. Co? To můžeme čekat od člověka, co sedí rád na záchodě. Já nevím, co se dělá třetího říct, ale... Vyjmenuj 3 jaderné elektrárny. Temelín, Dukovany a... ty na Slovensku. Já taky nevím, třetí. Na Slovensku je třetí. Fukushima! No, to už není. Ale tak mohl jsem říct, no. Já jsem myslel na Slovensku, jak jsou časné. Nevím, jak se jmenou ty Jaslovské. Jo, Jaslovské Bohunice, do pytle. Bych nevěděl. Tak teď se zasmějeme. Vyjmenuj 3 fotbalisty.
Beckham, Rosický, Baroš. Vyjmenuj tři osobnosti na bankovkách. Lincoln, Palacký a Karoštutý. Božka zabrala jí času. Vyjmenuj tři hry, které se hrají v tělocvičně. Volejbal, nohejbal, košíková. Vyjmenuj tři osobnosti na TV Nova. Korantenk, Borhiova, Hrdlička. To bude zabrat. Vyjmenuj tři jídla, které uvaříš. Svíčková, takové fazolky na smetaně, smažák. To nestih. Vyjmenuj tři radioaktivní prvky. Já nevím, selen, já nevím, tři radioaktivní prvky, jak to mám vědět. A ty bys věděla. Já nevím, co je radioaktivní prvek. Nevím. To bys měl! Ale tak radioaktivní prvek je všechno. To je rádium třeba, ale... Ne. Vyjmenuj tři toxické látky. Jed! Žiravina, ale... Jed, žiravina! Vyjmenuj tři tanky. Zelenej, modrej, žiravina. Tak je, má to nějaké označení, ale to já neznám, to je třeba to je nějaký číslo, nevím. To je... Tři druhý tanku, ne. Ne. Vyjmenuj tři tvoje nejoblíbenější youtubery. Lonyel, Hogi a Cvoliga, anebo Jirka Král. Si vzpomínat. Vyjmenuj tři názvy pro vagínu. Vyjmenuj tři produkty Apple. My iPad. Však přece iPad, iPhone a MacBook. No já myslím, že tohle radši stačí pro tuhle hru, já myslím, že ty otázky docela zapotí, jako fakt si zkuste za 5 vteřin něco vymyslet, to fakt řeknu to úplně hovadinu. No. Úplně, jako bude to vypadat, že jsme tady za největší trubky, ale já myslím, jako, no, že za 5 sekund člověka napadnou úplně takové věci, to někde si to zkuste, doporučuji tuhle hru, je to fakt těžký, nikdy. Takže já doufám, že se vám tohoto video líbilo. To je katastrofa. Budeme doufat, že z toho aspoň něco pěkného vyleze, protože ani sami nevíme, co jsme tam jakože říkali. Nějaký kraviny, no, takže doufám, že se vám video přesto líbilo. Aspoň jsme to zkusili natočit, něco z toho vyleze. A my se s vámi těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj. Čau.